Nazdar, tohle je jenom hodně krátké informační video, nahrávám ho z mobilu z toho důvodu, že nemám přístup k počítači už dneska a zítra odjíždím na 3 dní výlet, takže nebudou videa až do pátku, ale chtěl bych říct, že mám nové intro a už jsme začali natáčet další díl seriálu Mašiny, my už jsme udělali ten nábor, takže už je napsaná část scénáře, takže už by to mělo být ten víkend, potom co se vrátíme, takže další video bude až v pátek. Vím, že je to trapný, že pořád dělám informační videa, ale ten konec školního roku je fakt tak hrozně chaotický, že to prostě tak je. Uvidíme, jak to dopadne o prázdninách, že první týden v prázdninách bude Minecon, tedy festival fantazie, 2 dny z toho Minecon. No každopádně tohle je opravdu jen informační, abyste se nedivili, že zase nebudou videa. Moc se omlouvám, ale nemůžu s tím nic dělat. Nestihneme si žádný ani připravit, protože už je toho na mě fakt moc. Takže potom ten poslední týden budou videa už normálně před prázdninama. O Mineconu něco snad publikuju. A pak prostě občas budu doma, občas nebudu doma, záleží na tom, kam budu jezdit. No, takže prostě do pátku, což bude 22. tuším, tak nebudu videa a v pátek už nějaký bude snad. Tak jo, díky za pochopení, omlouvám se, ale fakt to jinak nejde. Nazdar.